včera řekl René, že jakože jí nechtěl vyhodit, ale a ještě co prý, jakože, že plánovali, že se ženou byt a tohle to, jo? Jako i s tím housemeisterem a takhle. Já vůbec nevím. Zlaté, já nemám nabitý telefon. Už zas? Jo. To je srandu furt, ne? Takže to potřebuju. On je to tamhle, tak to hodit sem. Potřebuju to moc. Ode mě. Přestaňte spinit Myšku, není u ní a já jí věřím. Ne, u ní opravdu není. A věřte tomu, že kdybych byla pod takovým nátlakem, jo? Čulinko. Tak bych... povídej, promiň. Kdybych byla pod takovým nátlakem, kdybych opravdu Adélu o sebe měla a byla bych pod takovým nátlakem, tak buď vůbec nestreamuju, anebo bych to tady řekla, že už nemůžu a že Adéla třeba opravdu u mě je, nebo že tady byla, ale opravdu nebyla, není a ani nechci. Ani už nechci. Vevnitř. Asi. Nebo tamhle, nevím. Šulino, začínám se bát. Řekla jsi 700, jo? A proč to furt řešíte, když u vás není? Neřeším to já, řešíte to vy. Já jsem se zeptal, proč to si tak vyhrotila, že jo? Nemusela hned. Jo, jasně, nemusela. Včera to tady psal housemeister, jako. Ilonko, jenže tady, ale vy jste se chytli, ne? My jsme se nechytli. On se chytil toho, že my jsme chtěli pomoct a Adéla se chytla jeho, místo aby se chytla teda toho, čeho jí jako bylo navrženo od Miruš. Víš co, jakoby mě úplně dostalo třeba, ty jsi asi viděla ten, včera ten stream. Který myslíš? No, jak zapl jakoby za Adélku, že jo, a pouštěl tam to... Já jsem viděla jenom kousek, mně to bylo poslaný. Já se na to nekoukám, protože mě to sem způsobem absolutně to nezajímá. Tak tam ona je, na jednu otázku odpověděla, že nevěří nikomu na něco, ale jako... A začala věřit Jimmymu? Víš co? Spasitel. To jako, docela mě ty vole zarazilo, jako víš co? Protože on se jí tam v jednu chvíli zeptal, to jsem viděla já, jestli je to stejný, nevím. On se jí zeptal. A dostala si tam vrženo pomoci ještě od někoho? Jo, a ona, že jo, ale že nikomu nevěří, jo, a že se bojí někomu věřit. No, že se bojí někomu věřit, ale začne věřit Jimmymu, který vlastně před rokem na ní udělal parte a jel proti ní, že jo, víš co. No. A chtěl vlastně jí zrušit TikTok. Nebo jakoby celý všechny sociální sítě. Děkuju za ty družič. Davinka má momentálně oboustranný zápal plic a nemá s tím nic společného. Adéla je u Meridy. A jak to víš? Děkuju. Další. Jak se vůbec ten Jimmy jmenuje jménem? Zdeněk. No, Adele, kurvý, ale kurvý hezký jméno, víš co? No. Kurvý hezký jméno. Přimení. Zase na tuto píču nemyslete, vy fakt kvůli sledovnosti si jdeš prdacujte. Že to zrovna píšeš ty. Já vůbec nevím, kdo to napsal. Tak Jimmy, to je, nevím, a na to doplatí. Jimmy jako udělal to hodně blbě. Prostě pokud chceš někomu pomoct, tak to přece neuděláš tak, že jí odebereš telefon a že jí odstřihneš od rodiny a prostě tohle všechno, to si myslím, že není dobře. Malice pravdy na tom, že Jimmy je opět v bluzích, ale nevím, co je na tom pravdy, slyšel jsem to taky. Nevím. Adéla psa darovala skrz papír, který údajně podepsal. Aha. To je divný, no, protože si myslím, že z těch betlů měl docela dost, než když to... Jsi to začal zkomírat. Míšo, už se to dnes řešilo na YouTube. Danielko, co se řešilo? Nevím co. Ahoj, Kamčo. Kdo to řešil? Já to chci už taky řešit. Kopačka? No, kopačka je tady. Co ten kopačka? No, ale počkej, tady někdo píše, ano, přes Dianku šlo o něco finance. To jsem jako slyšel, že prý Dianka zase zpátky toho, jo. Já vůbec nevím, já jako... Dianka, že je zase zpátky s Jimmym? Že, a já si no, myslím, že... Ne s Jimmym, ale že u něj a stará se o ně. Nevím. Netuším, a je mi to taky jedno. Myška je člověk, který nelže, kdyby jí tam měla, řekla by to. To říká člověk, který u mě je už x měsíců, jo, takže... Ahoj, zdravím vás. Ahoj, Kačulko. Prýho, kdo bydlí, tak jsme taky slyšela.
Kopačka se nám zamiloval do pěveckých songů, jo, a zítra vyjde song s Libovým videoklipem. Míšo, Adéla je u Meridy. Fakt? To si myslím. Já to nevím. Oj, Castelo, mi Castelo. Mia Castelo. U mě z toho bolí hlava. Čekejte. Já to vůbec nestíhám. Vůbec. To nejde stíhat, to nejde stíhat. Ne. Právě Jimmy, je trekker, to je to vyštěný. Za oknem. On nás všechny sleduje, jo, tak jako sleduje, no. Kdo, Zdeněček? Jako no. Jimmy? No, tak ho zdravíme. A teď jsme říkali, že přijde dovnitř, ne? Tady nějaký tlustý Fed Dead řekl, přesunuli na chatu k Michale. A říkejte si, co chcete, protože já vím, co... Ježíš, tak ať sem přijede ten pan Ferda, nebo jak se jmenuje? Ten Michine. Počkej, ty koukáš na YouTubeku? Jo. Na toho Ferda. Hm. A tak on taky víc, co neví, jakoby to. No neví nic, ale zase člověk, který je třeba nějakým stem sledovaný, řekne hovno a toho hovna se lidi chytnou. Hm. Já to nechci poslouchat, miláčku. Byla ženská ruka, rozhodně ne. Na Jimmyho někoho má, na fotce s Rickem byla ženská ruka. Miláčku, prosím mě, nedávej to nahlas, všichni to viděli. Jo, na chatu k Michale, ty vole. Doufám, že mi aspoň vypere. Prioně na bytě. A tak další, další konspirační teorie. Takže dokonce už je u Jendy. No, prosím. Také věřím ještě, že nelže sledují dlouho a je upřímná kterém. Je z ní zacházeno jak s nějakou věcí, to jsme tady říkali s Morem, no. Mhm. Ne jak s věcí, jak s hovnem. Maně. Kde jsi vzala naše jméno? Vaše? Vy jste si ho přivlastnili? Zeptej se mojí babičky. Lidi, ale u mě. Lucy. Kdo to napsal? Lucy. 1952 skvot. Jimmyho fotky se tu rozdávají. Já mám taky jednu, kdyby někdo chtěl. Proč úplně zbytečně se to řeší? Přesně tak, Denisko. My jsme příbuzní, to já nevím. Máš babičku, prosím tě, z Francie a druhou ze Slovenska. A taťku v Maďara. S Jimmy měla pro Adelu Kristýna Týna, jo? Kristýna Týna, nevím, kdo je. Do prdele skurvenej tady komár. Prý je u Jendy na bytě, chudák Jenda, tak ten úplně je snad mimo, ne? Ty vole, jako je to mazec. No. Dneška nemá žádný důvod lhát, kdyby to byla pravda, tak s tím nemá problém říct to. Přesně tak. Přesně tak, Jaruško. No, já jsem říkala, kdyby už tady byla, nebo kdekoliv jinde u mě, a bylo by takovýhle nátlak, tak já bych už řekla, jo, je tady, tady ji máte, ale hlavně, ona by streamovala ze svého telefonu, protože já bych nikdy nedopustila a nevzala bych jí telefon. Já bych jí nevzala telefon. Ale tohle víš, kdo to udělá? Manipulátor a omezenec. No jasně, že. Spíš se podívejte na Red Fox. Marci, až pro nás koho hájím? Koho hájím? Že všude. Vše. Lidi, Adela je u mě. To vůbec neznám. Miška, k tomu přišla, jak Martinku, se pálu. Davienka a Mary dali ruce pryč od Jimmyho. Tina je jeho další pravá ruka a hlavní moderátor. Fakt. Myslím, že na ní chatě nevydržela, to jasný, ne. Kdo to napsal? Já možná jo, ale můj přítel ne. Ne, Adela, že by sama nevydržela sama v chatě. Ne, to asi ne, jako, já si ale myslím taky, že ne. Jsou logicky to vem, nikdy by si nesvěřila takým, jako, nechci jí nějak schazovat Adelku, ale nikdy Adelce nesvěřila děti, že jo, aby hlídala. Ne, to ne, no, to určitě ne, no. Už jenom proto si myslím, že to byla jako vytržený z kontextu jak svině, jako jo. Děkuju za osličko, a jinak.
Myška je spíš pěkně falešná a konečně si přijde jako hvězda i bez facek. Dobrý den, Randy. Tak další člověk, který mě strašně zná. Nejhorší zbraň proti člověku je strach, to je pravda. Čkej. Ono je jedno, kde je, a jestli jí to pomůže, tak prosím, ale že mi to udělal strašně špatně. Vzal to ze špatného konce, no, bohužel. Bohužel. No. Já to klidně sdílnu Meridy, jo? Míšo, tak už jí ukáž. Pomoc, SOS. Ty vole. Jede to jiný pecky. Tak kde je? Adela, kde je? Ale já... Dá 90% je u Jimmyho. To řeknu takhle. On je jedno, kde je, ale jestli je to pomůže, tak prosím, ale Jimmy to udělá no, to jste četli, ale já jsem fakt daleko. Dala jsem ti. Ahojky, Milane, děkuju za hezký večer, tobě taky. Hlavně, kdybych ji měla u sebe, teď už je dneska to po třetí nebo po čtvrtý, co streamu, nemyslíte, že byste ji slyšeli, viděli nebo cokoliv jiného? Já nevím, proč nikdo neřekne, kde je, to taky nevím. Jsi má sklep taky šumu tam. Ty je. Ahojky, teď jsem se připojil. Au, au, au. Proč se nepřipojí ten Jimmy? Ahojky, Mišulko. Připojí, nepřipojí se. Míša jí má bez tak pocupně, já mám kraťasy. Maruška, Andrejka se ti připojne. Čekáme na Reného, na Jimmyho. Meridy. Meridy ještě, jo. OK. Riko měl být dnes... Riko měl být dnes u kadeřníka. Bylo někde nějaké foto? Netuším. Čauky všem, ne? Zaplatil nějaký členství. Je tady Lenz, se připojila. Ale ten Morty to bude vědět, co ty jsou, prosím. A co chceš? Tomu Feddedovi napsat soukromně přes YouTube. Zaplatil jsem si nějaký členství, abych mu mohl napsat zprávu, ale nikdy nevidím žádnou kolonku nějakého. Ježiši, ty si kvůli tomu platíš i chat? No to jsi už taky jiný blázen. Že když tu kolonku napsat, jo? No. No, zkus to přes profil na YouTube. A Míšo, kdo je teda ta Adela, která měla údajně hlídat? Prosím vás pěkně, já už jsem to tady vysvětlovala. No, myslím si, že tady se ano. Andr... Bojorna. Bojorna. Už to mám být, nebo? To teda ano, a sama říkala, že vyjádření na tohle téma dělat nebude, když dělá my na... My jsme chtěli Lens, my jsme nechtěli Lens, ne? Lens jsme nechtěli, ne? Meridy, ne? Lens taky chodí teda jako k Jimmymu, mám pocit. Jo, Lens chodí Jimmymu, no. Nebo chodíloval, jo. Možná. Míšo, prý to tričko Adidas má být od... No, dárek. Ty vole, vy jste blázni. Normálně posloucháte pičovi na rady v pohodě trubky. Ale káčko. Jestli ti přijde v pohodě člověk omezený na svobodě, tak... Tak, OK. Prořekl to manžel Michelky. Říkali si mé jméno. Ne, jméno ne. Mori, ty jsi zmrt, děkuju. Děkuju. Amen. Děkuju za osličkování. Lens, ty ne. Mary, ten... No a proč, zkuste prostě nějakým stylem se nedohnat Jimmymu, ale on se stejně nepůjde, on na to ty koule tak nemá. Nebude. Co nebude? Na to nemá koule. Protože to má... Si jmenuje ten Adeli klub na... Adeli klub? Na čukun. Jimmy Stepis. Tak Jimmy se připojí, ten by dostal nakládačku zase asi všude krypa. Tak už zasíčko. Tam tu, no. Ale ne ty Lens. Že má Adela na sobě myšky tričko. To je zase, někdo tvrdil. Ten nepřijde, no. A Míšo, kde je teda ta Adela, která měla údajně hlídat v tom střihu? Prosím vás, už jsem to tady vysvětlovala několikrát. Bylo to v sobotu, kde jste vyvíjeli takový nátlak, že je u mě, protože celý den se řešila jenom Adela, že půjde k nám. Tak už jsme večer si z toho všichni dělali srandu.
všichni jsme si už toho dělali srandu a Kuba řekl, jo, jedeme k Vietnamcům, Adéla pohlídá. A všichni jste se z toho chytli, pak jsem vypla mikrofon a tady jsem ho servala, že budou konspirační teorie, že je tady. A přesně tohle se stalo. No, to vzniklo, no, to se stalo, no. Kazmír, ještě jednou se ptám, koho myslel ten manžel Michely. No, to je přesně, to je asi ono, co jsi dokud říkala, no. Manžel, je to přítel. No. Je to přítel. Manžela mám jinde. Jaký je, se jmenuje Jimmy na tu natíčaku? Jimmy Stiffis, ne? Tak mu děláme reklamu ještě, jo? Ne, to ne. Ty tomu mimory věříš. Takže Adela měla já tvoje věřím, tvoje tak jako, ale věřím tomu, že... Ale tahle holka, nebo tyhle lidi si tady asi dva dny zažívají docela peklo, bych řekl. No, nejenom dva dny. Teď furt i vy, u vás teď v komentářích, vy to nečtete? Vy nečtete, jak na mě jako útočíte některý z vás? Vy to nečtete? Nejsou. No. Nejsou hodně. Takže, Moričti, co je? Co je, Šulino? Takže tak, no. Já si myslím, že Adele snad nic jako by neudělala, ale už jenom to, že ji někdo prostě bez jejího, ne bez jejího, ona samozřejmě řekne, že ano, protože si myslí, že je to v tuhle chvíli pro ní nejlepší. Jo, ale prostě drží. A víš čo, Jimmy ho na okno? Fakt? Tak pojďme. Tak jde, tak jde, tak dopřím, ať to pošle ještě znovu. To se nedá kurva stíhat, vole, co vám je? Tady nějaká Andrejka furt vysí. Jaká Vikča od Jimmyho. Aha. Ale i kdyby byla u Mešky, tak je to jedno. A tě kde je, když jí to pomůže, ale ne takhle. Na ty konfety. No ale Jelonko, prosím vás, já mám Dčka nebo jako kozy, jo, tak trošičku přemýšlet. Dčka. Ivča? Je to Ivča? Byla Ivča? Nevím. No, neřekl bych, že by nějak moc Lenz chodila k Jimmymu poslední dobou, spíš vůbec. Já jsem tam dlouho nebyla, já jsem se zaplatila před xx měsícema odběr, pak víte, co se stalo, že jo, co jsem udělala, no, nějakou no, takovou věc a co jsem zahrála, pak jsem ukázala někde fotku a už z toho bylo velký boom a on začal na mě dělat hroty, no tak. Ano, Denisko, je tady ta slečna, no paní je z výměny manželek. Pátá řada, první díl? Ty vole, dobře ty. A co to pamatuju? Tak dobře ty, počkejte, já jsem si udělal vlasy, ježiš. Děláme ještě vlastně reklamu tady, čověče. Budete 12 let, to fakt. 12 let, jo, ty vole. Ale poslouchej, jo, to jsem se chtěl zeptat. Povídej. Jsou tam teda nějaký to, že jo? Nějaký podmínky, co jako musíš udělat, jakoby nějaký třeba hrozný, nebo tohle, že jo? Já ti něco řeknu, jo. Já jsem to teda měla vyhrocený hrozně, protože mě bylo 28 a mě stačilo fakt jako nakopnout takhle, já jsem byla fakt na břink. Hmm. Ale ono, když prostě žije s člověkem, který nepracuje a pak se dozvídáš od štábu, že zamknul frajerku na dva dny, že neměla klíče, nešla s ním, s dětma ven, že šel s mým bratrem, prohrál 100 000, tak už jako, a pak ještě ti řeknou, tak udělej nějakou show a my vám to nebudeme danit. Hmm, jo, jasně no. Jo. Já bych mu stejně tu facku dala i bez tak. Jo, protože pardon, ale on tam ze sebe dělal úplnýho chudáka, jakože, jako my jsme teď v pohodě, jo, ale sám zpětně řekne, že to je pravda. A on sám tam udělal chudáka, jakože já jsem si našel práci. On do té práce ani nenastoupil. Jo, ale to už nikdo dál nevidí, jo, prostě. Já teď nevím, já budu se na to podívat. No to se Lenz, já bych ti odpověděl, jestli tady jsi, takže nechodím prostě nikam, tak jsem spadl a slyším Lenz. Ne, jako, já jsem jenom myslel, že Lenz jsme nechtěli, že chtěli jsme Meridy na okno a ještě někoho jsme chtěli. Honí čísla, Mori, já si myslím, že nikdo nemá důvod si honit čísla. Já nemám zapotřebí si honit čísla, fakt ne. Já proti Jimu jakoby mám něco od začátku, co jsem tady na Tíčeku. Mně ten člověk prostě nesedí od začátku. Ale Mary, jo, neříkám, Mary. Neříkám, co říkala Mary. Jo, necháme, Mary, necháme bejt. No, je to smutný.
ale že sedla, no Jim, to jako jo, to počkej, ty vole. Počkej, když nikdo nesedí od začátku, to ještě neznamená, že... No tak asi má něco proti němu prostě od začátku, protože mu něco nesedí, to ještě neznamená prostě něčeho špatného. Tam bude asi něco. Ne, tak já jsem u něj viděl, víš co, že, ale já jsem mu nevěřil od začátku úsměv, ani ten úsměv, prostě, co to jakoby, že jo, co... Tam bych ji vůbec nepoznala, že to je ona. Koho myslíte, já už se v tom ztrácím. Trošku. Tebe asi. Ty jméno. No tak asi to ne, no. Proč ten kreten nedá Adéle Rika? Já hlavně nechápu, proč jí nedá telefon do prdele. Víte, kolik věcí by se vyjasnilo? Ano, přesně tak. Proč? Proč jí nedá ten telefon, vole, a všechno bude úplně jasný? Proč se sama nevyjádří na telefonu? Ne, že natočí video. Normálně, reálně, vole, online, vole. Přesně, takhle, jak jsme my. Lidi, tady nikdo není kvůli číslům. Taky myslím, nikdo není kvůli číslům. Já, proč si myslíte, že jsem si dala soukromý účet? Mě to nebaví. Mě nebaví, aby někdo říkal, že to mám kvůli číslům. Mě to fakt nebaví. Co jsem jmenovence? Taky jsem si myslela. Takže udím ho, ale na 90% neumí. Tady umyšel Lení, jak se tady dva dny povídá, že měla být na nějaký chatě. Jste jako na chatě? Jo, jo. Znam. Taky mám kámošku, co byla ve výměnách. Děkuji za ty růžičky. Já nevím, jako, hele. Akurát se nestaral se, protože chce vypadat jako, že se staral Rika. No, přesně tak. Marťas. Jak víte, že má jítel, teď řekl, že jítel telefon vzal, ne? Teď udělali video, ty vole, že jak venčí Rika má u sebe jí telefon. Nebaví se mnou. Však to má jenom problém. Adéla zavolala Mirunu, zda může bydlet u ní a vy jste, vy dvě zavolali Jimmyho, oni... To není pravda. To není pravda. Lenz úplně v pohodě, Lenz, neboj. Tak Jimmy chtěl hovor s náma. Jiný co je blbý, tak nejdestávat okýnko u řidiče a občas blbne kufr. Jestli máte jistý na Jimmyho, tak víš, že má šanci se vyjádřit, pak podniknu kroky já. Míšo, ano. Adela zavolala Mirunu, zda může bydlet u ní a vy jste vy dvě zavolali Jimmyho a on ji odvezl. Není to pravda? Oni volali Míše. Vám je. Ty vole, to je masakr, jako fakt. Mě by, hele, já už bych tak strašně chtěla, aby už ta pravda jako vyšla najevo, protože tohle je tak ubíjející, to si nedokážete představit. Já vám říkám, teď přijeďte, máte všichni možnost přijet a pojďte si tady zkontrolovat, buďte se mnou třeba celý den, celý dva, mě to nevadí, já vás tady klidně nechám. Ale budete něco dělat. Ale budete něco dělat na zahradě, nemyslíte si, že to teda mohla. Jaruška to tady napsala docela dobře, dalo by se říct, že jí vzal identitu, když má přístup všude. Je to možný. Jako, že je to hodně možný tohle, no. Když si to vezme, že včera vysílal přes její profil na svém počítači. Je to pravda, Miruna si s ním psala při streamu, jako kdy. Dal bych ho zkušit. A to, že to její rodina nechává jen tak, vám přijde v pohodě, to nějak smrdí. Ale nenechává, však se říká, ale že už s tím něco dělají, ne? Nechává, tak hlavně Jimmy je odříznul, že jo? Zablokoval všechno. To by si neměl dovolit, tyve. Hamba by mě fackovala. Tebe možná. Tebe jo, třeba no. Lukas toho říká pravdu, oni dvě měli zájem, ale Jimmy se vecpal, kde neměl. Pravdu, to je pravda. My jsme prostě od začátku, od samého rána vlastně v sobotu řešili Adélu. Já jsem první úplně Miruš, která mi s tím dala vědět, já jsem řekla ano a pak se do toho vmísil Jimmy, protože vlastně Miruš streamovala, asi zřejmě byl na tom streamu, slyšel to, řekl si aha, no a tady to máte. A protože jste věděli potom, že vlastně jsme od toho dali z Miruš ruce pryč, tak jste všichni usoudili, že je u mě. Ale to je přece hloupost. A to, že jsme si pak tady z toho už v sobotu dělali prdel, protože už toho za celý den bylo moc, tak jste usoudili teďko další dva dny, že tady je. Já mám úplně jiný problémy a starosti, než to, že bych tady u sebe měla Adélu, když to vidím.
Když to vidím, jak dokážete být zlý a hnusný, tak myslíte si, že kdybych ji tady měla, že bych neřekla, vole, ať si zapne tamhle stream a řekne vám, kde je, abych já měla klid? Určitě. Policie prý u Jimmyho byla, viděla tam Adel. To, že řekne Jimmy, že by, u něj byla policie, neznamená, že to je pravda. Co? Já jsem strašně zlej. Ty máš v té výměně manželek tmavý vlasy s červeným melírem. Jo, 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 to mám, no. Měho byla fake fotka. Jo, to jsem tady taky už četl párkrát, že to byla fake fotka, no. Michal má bratra nebo sestru? Mám několik. Tester. Bratra. No, tak Jimmy asi prostě nepřijde, no. Ach. Hned jsem tu. Chtělo by se spojit s její rodinou. Já na ní určitě číslo nemám a určitě to dělat nebudu. Pokud to udělá někdo tady jako z TikToku, OK, ale já určitě ne. Já mám svých starostí dost, ale těším se na to, až ta pravda opravdu vyjde najevo. A celý tohle to, co prostě ty lidi teďko jako dělají nebo děláte, tak prostě fakt jsem zvědavá, kdo pak přijde a řekne, že myslel jsem si, že lžeš a nelžeš. Prostě tu sobotu byl den, kdy jsem vám říkala, že u mě není a vy jste potom akorát přišli a furt jste mě utvrzovali v tom, nebo sami sebe, že tady je. Pak když už si z toho Jakub udělal srandu a já jsem vypla mikrofon, kdy jsem mu tady jako jsem způsobem vynadala, ať to nedělá, protože potom stejně za špatný budeme my, tak se to stejně stalo. Jo? A i přesto, že vám tady furt něco říkám, tak si stejně jedete svoje, takže ono jako je to jedno, už se obhajovat nebudu a až se jednou dozvíte pravdu, až ta pravda vyjde najevo, pardon, to je z auta, až ta pravda jednou vyjde najevo, tak se zrvá, kdo přijde a řekne, jo, bylo to takhle a takhle, už to víme, jo, nebo prostě, fakt se zrvá. Protože fakt to není příjemný, jako. Tam to není vůbec poznat, že jsi ty fakt. Nevěřte, co vyšláte. U mě taky policie hledá Adelu, musíte mi věřit zlato, jdeme napít, mě bude fakt zase tohle. Jinak taková vsuvka, koupila jsem si už tu miniromku a už mi facha. No, na chatu jsem si koupila miniromku. Už mám pověšený prádlo. Co jsi koupila? Miniromku na chatu. No prosím. Ty vole, nejvíc tady. úplně čtyřhvězdičkový hotel. Miško, my víme, že nelžeš. Děkuju, Baruško. Můžeš si za to sama, dělali jste obě dvě brejkule. No, v ten den jo, ale dělali jste je i vy. Ale nemusíte v tom pokračovat další tři dny, když vám ten samý člověk jako já neustále tvrdí dokola, není tady. A tady přece není. Na policie nebyla, je to fake, jo, je to jasný. Přesně, řekla jsi to dobře, obě dvě za to můžete, ale pecky se jedou jenom do mě. Tak zdravím, zdravím. Třeba, hele, já vám říkám, že já jsem jí psala včera zprávu, že už se mi to nelíbí, vole, že tady mám jako problémy i jako v rodině a ta zpráva nebyla ani jako přečtená. Jsou tam dvě fajfky, takže na WhatsApp to došlo, ale nebyla přečtená, takže nevím. A schválně jsem napsala, nevím, kdo je za telefonem, protože to nevím. Jestli je to Adela, nebo jestli je to Jimmy. Menu se s tebou nebaví, Michel? Nebaví. Bohužel ne. Ne, protože tam došlo podle mě úplně zbytečný konfrontaci, že jo? Jste se... Úplně. No, ale úplně, no. To je... Nepřijde, Jimmy, ale to k tobě směřuje, Castello, a pokud to tak je, budu mezi prvníma, kdy řeknu sorry, tak to budu ráda. To budu ráda a jsem... Budu vděčná za každého člověka, který přijde a řekne prostě s egem dole a řekne, hele, sorry, prostě byla to píčovina. Ano, dělali jsme si toho prdel všichni tu sobotu. Je možný, že tady prostě Jakub vole řekne jméno, ale to ještě přece neznamená, když vám celou dobu říkám, že tu není, že tady byla, nebo že tu je. Jo, když vám pak říkám, že ne, není tady, tak tady není. Nehledě na to, mě hrozně mrzí jedna věc, že jsem prostě v soukromý zprávě v neděli
psala i Miruš, že jí o sebe vážně nemám. Brečela jsem tamhle ve Drážďanek, že prostě máme problém mezi sebou. A i přesto všechno ona řekne, že měla moje tričko a seděla na mojí sedačce. Ale tady píše Barča, Jimmy řekl, že ona má její telefon a na WhatsAppu odepse za ně. Jakou Romku, mini Romku. Jakože, počkej, jako myslíš, Barču, že Michelka, že má její telefon a odepse za ní, jo, na WhatsAppu. No co? Ty to jako nechápu tohle. Můžete mi někdo zavolat teda na její telefon? Taky ji mám na chatě, je to super. Taky ji mám na chatě a je to super, ty pičo. Mám dost. Jo, Jimmy, že má její telefon, no to jo, to má, no. Já jsem se krásně napěl. Děkuju moc, Katie. Proč Mirka u kopačky říkala, že je u tebe na 100%? To mi řekněte vy, proč? Hofíku nebaví, kvůli zbytečnosti. Rikoušek by se měl lépe umět, už to si taky myslím. Máte někdo číslo na Adelu? Tak no. Mám. Chtěla bych to něco zkusit. Tak pošli tady Monče s smajlíkem takovým asi do soukromky číslo na Adelu. Taky mi ho řekni. Já úplně nevím, jestli můžu rozdávat jakoby její soukromý číslo. Ne jo, já jsem přítel. Jak se jmenuje ségra Adely, to nevím. To prý víš, kdo seš. Teda, ty. Zda jsi napsal to číslo. Čau, Bleku. Mě teď určitě nikdo nebude čekat správně. Hele, no, to je asi její číslo, no. Jo? Asi jo. No to je veřejný, nejde, no, tak krásně. A tak stejně to nezvede nikdo, že jo? Taky si to myslím. Tak mi ho nediktujte. Tak počkej, Kubo, 604. No. Pojď to zkusit zavolat. 604. 251. 101. Mějme muziku. A máš skrytý? No, říkej to na hlas. To nedošlo. Odepíše vám Jimmy. Mě neodepsal nikdo. Jimmy poslal k moři, určitě, no. Za co? Za džuva, ne? No. Její nový číslo, tohle má každý. Já nemám nový. Mě to divolo, Jimmy, Ariela, René a jen. Linka je obsazená, v tom případě ty má v bloku. A jak by mohla, to by musela znát moje číslo. A nebo zná někdo tvoje číslo. Dej si to do WhatsAppu. Já to udělám ještě jiný. Dát to přes WhatsApp a tam zjistíš, že se je ono. Au, ty vole. Buď je to vyplejá, nebo no to volá, tak on víc lidí. Když se nezná, tak je taky obsazená. Na čísle, který nikdo ne... Jo, aha. No tak ne, v tom tam, případě má ten telefon může... vyplej. Ne, nebo může to mít nastavený jenom pro soukromý účely, že jo? Že si může dovolat. Ne, tak může zvedat jenom opravdu... Do blízký okolí, to má jakoby nastavený čísla, co si nastavíš. Jasně. Jo, to je jako jasný. Je to Vitmore, myslíš, že René v tom byl namočený nebo nevěděl nic? Ale nevím. A proč sem Jimmy nejde? Proč sem nejde René? Nevím, proč sem nejdu, jako no. Pojďme to sdílet Renému ještě. Čekaj, já mu to schválně ještě sdílnu taky. Já jenom vím, že Jimmy teďko vybíral snad na nějaký nový studio, ne? Nebo co jsem jako slyšela. Taky jsem něco zaslech. Mně to číslo zvoní. Tak zkus to teď. Protože je možný, že to zkouší více do lidí. Aha, to bude možná ono. Ne, a to nikdo neskouší. Kurce. Ale já se nemáš už vykašle, no, tak to je jasný.
Jestli už nepřijde, tak víš co, tak to jasný, že byli domluvený. iPhone má funkci nerušit a to je pak obsazeno. Já nevím, já iPhone nemám, takže netuším. Ty vole, pak tady musí jezdit jak kokoti. No, tam máš tu funkci nerušit a nebo si dáš blízcí jakoby toho, že jo. Přidáš si nějaký lidi, co ti fakt můžou zavolat, že? Myslím, že Renem to všechno začalo. Janča, jaj Michalo, na co si hraješ, ty vole? Ježiš, Janičko, na co bych si měla hrát, pojď mi to říct. Kde Janča? To vůbec nevím. Protože by sem chodili. No tak, aby se k tomu nějak vyjádřili, že jo, René včera taky něco říkal. A mě by třeba zajímalo, jestli René včera někomu psal nebo ne včera, tu sobotu, nebo v pátek. Bych se zeptala. Má její mobil tudíž přístup ke všem. Běž raději do výměny, zase bude větší prdel. Myslíš? Nebo můžeš přijet sem a spíš si tam dej fotku. No, Jimmy dneska battle neměl. Můžeme a však říkal, že si pojede svoje betly dál, ne? A nejde ani hovno. A nic. Už to zvoní? No, zvoní to na WhatsAppu, ale to ti bude zvonit, i když bude obsazená někdy. To je píčovina. Dvě fajfky můžu mít taky. A ty jsi ji psal? A musí být, když je to přečtený, tak musí být modře. Jakoby, no, modrý já nemá, že jo. To jo, ale že na internetu, tak jsou dvě. Byli domluveni od začátku, Jimmy i René spolu mluvili. Michalenčky, dvakrát ti rádo přijdu. Tak pojeď, Janičko, pojeď. Ale no tak. A co píše, Janičko? Že přijede, tak ať přijede. Tak ať přijede, no, to není problém. Jimmy je ubořák debilní, je to smutný. Že ji nikdo nevyhazoval a že on byl na srazu. Kde byl ten sraz? V sobotu. Ne, v pátek nebo v sobotu? Já mám pocit, že v sobotu to bylo. V sobotu. Ten den. Proč René říkal, že měl jít v sobotu s Jimmym na pivko, když byli už nestihlo? Když byli na nože. Ale teď si asi vypla internet. Už jenom jedna fajfka. Takže Jimmyče kouká, vypíná to. Nevím, jestli kouká nebo nekouká, ale je to prostě smutný. Už jenom to, že tím prostě se obtěžuje úplně jako lidi, kteří do toho byli vsunutí úplně jako s dobrou vůlí a nakonec toho vyjdu jako ta největší svině. No tak ty pičo, to mě jako trefí šlak. No a tak většinou to tak bývá, no, bohužel. Na někoho se to musí usadit, no. Tak jo, jako... Jasně, tak jako víš co, no nepotřebuje, aby to bylo na něm, že jo. Jemu tohle, co se vlastně dělo takové dva dny, tak tomu úplně sedlo krásně. No jasně, on že to potřeboval. Že se to na tebe, víš co. Tak jasně, že to potřeboval. Proč myslíš, že přišel k tobě na stream? Nebo či to byl stream? Kdy myslíš, tu sobotu? Já nevím, co... To bylo asi Miru stream, nebo jak se tam, jak právě ta Adel, můj, co to... Můj no. Miruš prostě to, jo, Miruš stream, kdy ona chtěla první pomoc, no, jasně. Ale byla jsem tam pak i já, no. Lucí, děku za osvíčkování. No ale vy jste to paní, já jsem viděl nějaký videjko. Čauky, Lucí, já jsem viděl nějaký videjko a jak se tam začí smát něco Adel. Jo. Začít se vlastně se smát, a to proč myslíš, že tam přišel, že jo? Miši, René sem nepůjde, včera tady řekl, že na okna chodit nebude, OK, to respektu. Já jenom prostě bych byla strašně ráda, aby už ta pravda fakt vyšla najevo, už jenom kvůli tomu, že mě to nebaví. Nebaví mě to z toho důvodu, já vám to úplně řeknu úplně otevřeně, že jsem se se svým přítelem tak pohádala, že jsem myslela, že včera jsme od sebe fakt odešli.
Vy to nechápete, co vy dokážete udělat z toho, že nějaký člověk, prostě nechápete to. Nechápete to absolutně. Jo? Proto jsem řekla, že ruším zahraniční párty, protože prostě je to fakt zvrácený. Ten TikTok už není o pohodě. Ten TikTok je jenom o hrotech, o bizárech a o tady těch věcech. Není to o tom, aby jsme si tady dělali radost. Není to o tom, aby jsme si dělali hezký videa. Je to smutný. Už je to jenom o tom, už je to jenom o bizárech, není to o ničem jiném. A je strašně smutný, že do jednoho velkého bizáru, bohužel, teď spadám i já. Bohužel, protože já tady jedu úplně jiný content, než kdokoliv jiný. Jako. Bohužel. To je prostě špatný a lituju toho, že jsem ten den řekla, že jsem schopná jí nějakým stylem pomoct, protože kdybych to možná neřekla, tak tady teď nejsem. Protože by se o mě nevědělo, nemluvilo a tím pádem by byl klid. Jo, jenže prostě já jsem tak debilní hodnej člověk, že chci podat pomocnou ruku, pak se mě to takhle obejde, pak mě to obejde a stejně jsem v tom středu já. Mm-hmm. A to je to nejhorší. Děkuju za notičku. A je to fakt hnusný a věřte tomu, nikdy nechcete být na mém místě. Nikdy. Protože věřte tomu, že to zasahuje do rodiny jako prase. Hele, mně je to jedno, já se nad tím usmívám, protože vím, kde ta pravda je, ta moje. Vím, kde ta moje pravda je a vím, že já vám tady nelžu. A až přijde ta doba, kdy vy tu pravdu uvidíte, nevím, jestli to přijde zítra, pozítří, za měsíc, za půl roku, tak jsem zvědavá, kdo opravdu přijde a řekne, ty vole, asi jsme to trošku přepískli, nadávala jsem jí zbytečně, a tak dále. Jo, možná jsem ve výměně pro vás byla odpad, špína a tak dále. Je mi to jedno. Zase soudíte ze 40 minut, nikdo nechodíte, nejste, nežili jste se mnou za zavřenýma dveřma s tím člověkem, kterým jsem tam pleskla, takže nemůžete vidět. Nesuďte lidi podle toho, když je neznáte na real. Nesuďte. Prostě nemáte na to právo někoho odsuzovat. A tohle z toho na jednu stranu za to můžu sama, že jsem debil a že chci pomáhat. Můžu si za to sama, ale nedělejte věci dál, když vám já sama tady řeknu, že tady není a že tady nebyla, tak tady není a ani nebyla. Nedělejte to. Je to fakt zbytečný. Popravdě taky jsem si myslela, že u tebe vypadalo tak. Jo, ale tak víš co. Jasně, že vypadalo a i k tomu jako nahrávalo spoustu lidí, že jo, protože hele, člověk, který prostě sleduje něco takového, tak kouká na ty komentáře, čtete si to a teď je u tebe, tak se toho taky chytíš a řekneš, tak tam asi je. A už tomu taky budete věřit. Mějte sami svoje myšlenky a zkuste sami. A pokud se chcete fakt tak strašně přesvědčit, není nic jednoduššího, než sem přijet. A i kdybyste si měli nechat vytáhnout záznamy ze soboty, tady, jako tady, kde já mám zahrádku, protože tady ty kamery jsou, nebo záznamy, kde bydlím, tak si je nechte vytáhnout, požádejte, abyste věděli, kde ta pravda je a pak mluvte. Já se toho nebojím, protože vím, že já vám tu nelžu. Já se toho nebojím. Jsem zvědavá, jestli se toho bude bát ten Jimmy. Já vím, že už teď je v píči Jimmy, akorát se směje, protože už neví, kam má jít. No, proto nevysílá, že jo? No jasně. No ty mi jednu střihnout, tak jsem bez hlavy. No, Anet, nemysli si. Já jsem možná taková byla kdysi, ale mě je přece jenom 40 let. Mám 21 letou dceru nebo 20 letou a už nejsem taková, jaká jsem byla. To, že někomu vynadám, ještě neznamená, že jsem taková. Já jsem v jádru duše úplně normální, zdravý jako člověk. To, že někomu vynadáš nebo někomu pleskneš, to je prostě v daný moment. Proč? Protože ti někdo ublíží. Já myslím, že tím se dost mál, ano. Asi jo. Čím víc vy tady toho budete prostě, čím víc budete věřit tomu, že ta Adéla je opravdu tady nebo byla, tím víc nahráváte jemu. Uvědomte si to. Taky jsem tam byla a jsem ta nejhorší, ale neřeším to, mám to těžce. Jaký má Jimmy TikTok? Už nevím, já jsem u něj v blokaci. Já jsem v bloku. Ne, ale je pravda, že prostě dnešní TikTok není jenom o tom, ty vole. Nebo je jenom o tom samý hroty, pičovně řešit, vole, sračky prostě. Už to není to, co bývalo, vole, sranda.
Hele, moje streamy začínaly na tom, že já jsem vlastně řekla všechno, co se týká mýho života, ať toho hezkýho, i toho špatného. A o tom, že jsme se bavili o sexu, kdo jak, když to řeknu, prcá, kdo s kým je, není, prostě o vztahách, o dětech, o penězích, dřív to byly UKčka, že jo, a tak dále, spoustu jako věcí. A najednou prostě boom a už je to jenom v bizárech. Už je to jenom v bizárech. Ano, já jsem tady měla rozepři rok a půl, přiživovalo se na to spoustu lidí, pak jsme si to vyřešili, bavili jsme se s Miruš a kvůli jedný Adéle se zrušilo něco, co se rušit vůbec nemuselo a bohužel, jo, je to úplně zbytečný, jako. Mě třeba baví, jak pustí jenom čet pro odběratele a pak začne řvát. Vy jste krtení, vy jste dementi. Vám začne dávat? A vy ještě tady uznáváte ty vole, jak je dobrý? Mě hrozně baví, jak jako, hele, my jsme schopní poděkovat za růžičku, za každou blbost a on, vyserte se mi posílat ty růže, co to je? On už je zvyklý, nahamtanej, rozumíš? On už je nahamtanej tím. No. Teď začnou ostatní dělat to, co dělal Jimmy jiným, vytahovat špínu a že toho bude, až se z toho posere. Hele, já jsem, ale víte, co mně přijde, že to začalo taky tím, že já jsem vlastně řekla, co jsem jako udělala před, možná se mi mstí, před nějakýma třema týdnema, kdy jsem vlastně řekla, že jsem si s ním v soukromí psala před půl rokem, protože mi hrozně bylo líto jeho přítelkyně. A ovšem viděl můj přítel, že jsem mu psala ahoj zlatíčko, ahoj broučku, ahoj miláčku, blablabla, zaplatím ti dovolenou, ale jestli nechceš jet se mnou, můžeš vzít někoho jiného. Prostě jsem mu nadbíhala tím, aby si uvědomil, že má vedle sebe jako frajerku. Já říkám, a nebudu ti dělat problémy, když jako ti píšu, blablabla. No a on mi pak poslal čuráka, jak je ve sprše, že jo. No tak to chceš. Neřekla, bude to tam dál, to je dost pěkný. Čauky si jsou, kdo mě hrozně vadí. Ráno si seděla a říkala Jimmyho písnička. Jo. Ráno si tancovala na jeho písničku. Pavlínko, já ti něco řeknu. Já jsem natancovala na jeho písničku, já jsem tam měla prostě playlist daných písniček na YouTube a říkala jsem, a je to tady Jimmy a jeho písnička, protože on ji pouští na betlech. To není, že je to jeho písnička, akorát ji tam pouští. A bavili jsme se o něm. To, jako, to není jeho písnička, to je písnička všech a každý, kdo tam co je, tak je s ním jako kamarád. Dobísek. Pero dobrý, ne? Aha. Jako moje? Asi jo. Ne, to, co mi poslal Jimmy. To je tak, jaký souhlas. Vítejte ve světě sociálních sítí. Já to slyšela, vážím si tě, ale myslím to jinak. Ale za to si můžete sami a tím, jak se vyjadřujete, tak se nediv. A ještě když jste mu obě zobali z ruky, já jsem mu určitě z ruky nezobala, já jsem prostě něco zkoušela vůči Diance a myslím, asi to zabralo, protože hned 2 dny nebo 3 dny potom, co tohle to bylo, co se nějak vrátil s Milenkou z nějaký cesty, tak Diance koupil kytku. Takže tak. Ahojky, taky zdravím. Kdo mě hrozně vadí, ráno si seděla a říkala Jimmyho písnička, jo, on umí. To nebylo kdysi. To kdysi. To, že jsem dneska streamovala a bylo na mojí televizi playlist, kde prostě hrála písnička, kterou on má na betlu, to je jako špatně? Protože jsme se tam zase bavili o týden z té veškeré situaci? To přece nic jako s tím nic nemá, ne? Bylo to na fotce těch 23 cm? Ne. Ráno byl ještě kamarád, nikdy nebyl. Ano. Kterou dokonce ani on nesložil, ty vole. Tak a hned je to špatné. No. Jenomže máš spojitost s tou písničkou a s jeho streamem. Protože si tam chodila dřív na betly, je něco špatného. Tak má, fakt má 23. Asi ne. Já jsem to teda neměřila podle té fotky, já jsem tu fotku měla všeho všude 3 vteřiny a pak jsem ji poslala mýmu příteli, protože on mi řekl, to mi pošli, věř tomu, že se ti to ještě bude hodit. Hm, tak bum prásk, tady to vidíte. Ne,
Dianku taky jen manipuluje. Mně přijde Dianka strašně hodná holka, právě si myslím, že tohle všechno se nezaslouží. Ona je na mě teda samozřejmě naštvaná, jo, ale nemá důvod. Ne, ale Dianka mi taky přijde strašně hodná holka a nevím, no. Ten Patrik, ten Fed Dead nebo to, tak mi teďkon psal, že ví už na 100%, že u nás není. No, Míšo, Míšo, fandím ti hodně štěstí a zdraví v životě tvé rodince, děkuji. Nějakou kytku si pamatuju. Já odešla, no, prej zase zpátky. Nebylo, Martine. A stará se o ně. 23 cm bylo video a je to, bylo včera nebo dnes, že to je jak vytažené z pračky. Hezký večer, hvězdičko. Akorát Patrik ví, kde máme zahrádku. No teď to nevadí, mě to nevadí, měl se stavit na kávu, napiš mu to. Ne, jemu to řekla Miruna. Aha. Janka měla na sebe vše napsaný, skákala jak Jimmy píská, koukala se jak šuká jim. Ježišmarja, to jsem nechtěla číst. A tak je, hele, já jsem se taky dozvěděl pár věcí, jako no. Tady. Jako na sebe nebo na mě, nebo no, na někoho. No, jako na Jimmyčka. Ale přečti si to. Vydržte chvilinku. To je šedý. No, to začíná. Však jí vybral občas zadlužilý u lichvářů. No, to je celý. To je celý Jimmy, no. Mně sere jako ta Mirka. Upřímně mě fakt sere. Do píči, když to ten stojí mu píše, ať si sedne na motorku s Honzou a jedou sem, ty vole. Je to hnus, takhle jim položím klíče od baráku, dám jim naše všechny telefony a jeďte si k nám do bytu, ty vole, zkontrolujte si to a ty vole, nedělejte z nás lháře do píči, co jsme. To je hnusný, no. Tak jenom, abyste všichni věděli, tak Miruš dala moji adresu zahrádky, tady tomu silnímu klukovi, nevím, jak se jmenuje, Fedet. No a ten no, už teď... Ale dobrý, ale tak to je ze včera, že jo, s předevčírem. No teď si spíše s přítelem a píše mu, že ví už od rána, už od dnešního rána, že tady není a že tady nikdy nebyla. Jo, no, a... tu adresu dostal včera, že jo. Nevím, kdy ji dostal, ale že někdo rozdává moji adresu a nejsem to já, je dost přehnaný. Úplně v pohodě, no, nikomu nevolím. Asi jo. Ani jiné. Děkuju, paní. A to vám jste mě štve. Já jsem jí nic neudělala a tohle je přehnaný. Na Jimmyho vylezi víc než dost, jedna z holek, co s ním byla, promluvila fakt. Takže se projeví to, že těch 23 fakt nemá, tak to bude v piči. Proč nežijete normální život? Protože jsem byla bohužel zatažená do čeho, co nechci. Bože můj, Daily a Délko. A oj. A joj? Oj, to dávala, jo, dala no. To je docela dost smutný. Ale už se tomu musím smát. Na jednu stranu, ať se to ty lidi dovědí, jak říkám, jsem zvědá, kdo z vás všechno přijde. Víte, kdo? Strašně málo lidí, protože já to vím, že ne. Já to vím, je mi 40, tak věř tomu, že vím. Ale nikdo z vás nepřijde, protože nikdo z vás nestrčí to ego do kapsy a nepůjde a neomluví se. Nikdo z vás. Protože řeknete, můžete si za to sami. Ne, můžete za to vy, protože aha, jsem od samého začátku řekla, že tady není. A to, když už vám potom někdo nahraje a vy si stejně jedete svojí. Ne, nemůžu za to já nebo můj přítel. Můžete za to vy. A kde je Adéla teda? To nikdo neví. Zeptejte se Jimmyho. Adéla je při Řepině. Já vůbec nevím, kde je Řepina. Míšo, omlouvám se. Děkuji. Pěkný a opět na něj mám nervy jako prase.
Nevím, kdo je pan Hokejka. To je ten, co byl, jsi se mnou, ne? To nevím. Ne, to asi jiný. Ty jsi se do toho zatáhla sama, ne, nezatáhla, byla to hrozná sranda. Zatáhla jsem se do toho tím, že jsem hloupá, že jsem chtěla pomoct, ale vy jste to ještě víc přikrmovali. A v ten večer, když jsem vám stokrát říkala, ne, není u mě, není u mě, není u mě, a furt jste dotovali, jo, je, tak co už jste jako chtěli, co jste chtěli? A když už vám řekl člověk, nebo si z toho udělal prdel, tak jste udělali, oh, vidíte to, vidíte, jak valí vodí, vidíte, co on řekl, vidíte to, protože ona tam je, ty vole. No, to je prostě, to jste vy. Vám nestačí říct jednou, ano, chtěla jsem jí pomoct, ale u mě není. Vy už potom vymýšlíte brejkule a všechno možný, aby bylo to, co chcete vyslyšet. A když už vám teda člověk nadhodí takhle kus masa, tak se na to chytnete, jak vlčáci. Vám nestačí říct jednou ne. Ahoj, Vladinko. Mám dojem, že to neví ani on. Jako Jimmy. Hokejka je v base. Já vůbec nevím, kdo to je. Hokejku znám osobně. Mori, to jsem jiný já. Hokejka, jo, to je jiný hokejka. Mori si nechce jenom zvítelné, ale jo. Jdu do bloku, jdu v pohodě jako pecky. Pecky bomby. Pecky bomby, kopecky. Míšo, stokrát vysvětlíš a stejně lidi si budou krafat svý. Přesně tak. Hele, mně stačí, že tenhle ten, jak se mne, tenhle ten Feret nebo Fedet dost jasně něco napsal. Hofiku, to je tvůj kolega bývalý, jo? Hokejka, no prosím. Tak šel do bloku. Jdeme tancovat. Nikolko, dobrý, co ty, jak se máš? Což to děláš? Jdeme tancovat. A což to děláš? Kupni se prosím, já teď nemůžu se podívat na zprávy. Víš? Ne, stop, ne, a tipni mi telefon. Tak ty vole, co to je za člověka, že si to nechá ani vysvětlit? Marisa, jo, to si četl. Nedal je na Bahamach, určitě, no. Jo, skoro jo. Co si myslíte o té celé situaci, jste ti, co ti andělé, co pomáhají? Já to si říkal, hoku. My jsme ty andělé, co bychom chtěli pomoct. Ne, já jsem dement, já už nejsem anděl, já už jsem jenom idiot. Dobrý večer, Jelene. Já už jsem jenom prostě debil. Ne, pokud to tak nebude, já se omluvím, promluvila bývalá od Jimmy a moderátorky, co už toho mají dost, to je dobře. To je jedině dobře, protože opravdu, jestli o tom někdo, kdo tady je, víte, fakt všechno od samého začátku, tak víte, že mluvím pravdu a že tohle je všechno vytažený z kontextu a že jsem fakt tady člověk, do kterého jedete pecky, bomby, stříkačky a rozdávají se tady moje adresy, aby tady lidi naháněli Adélu, ale přitom tady u mě nikdy nebyla a není. A i přesto, že jsem vám to říkala, tak prostě jste do mě jeli pecky a furt. A jestli opravdu už to někdo konečně řekne, tak budu jedině ráda. Jedině ráda. No, evidentně zatím na to nemá nikdo koule. Tak to je moc. Adéla je v Disneylandu léčí tam majitele Mickey a Minnie. Ach jo. Promiňte, ale Jimmy vás urazil a za pár dní kamarádi. Ale já jsem s ním kamarádka nebyla. Řepinko, ať něco řeknu, jo? Teďko mě poslouchej dost jasně. Já jsem nikdy nezačala volat první. Mně bylo přidáno do hovoru s Jimmym. Rozumíte mi? Já jsem s ním nikdy nebyla kamarádka po tom, co jsme se zhádali jak koně. On byl přidaný do hovoru, nebo já jsem byla přidaná do hovoru, kdy on v tom hovoru byl. Já jsem nezmáčkla připojit hovor, já jsem byla přidaná do hovoru. Kde on řekl, že jede pro Adélu,
za 2 hodiny a že si ji nechá doma 2-3 dny a že potom by měla jít ke mně, jestli to tak pochopil dobře. Když jsem mu na to konto řekla, že ano, tak už se potom neozval. Řekl, že se ozve, už se neozval a Miruš na streamu řekla, že pokud se Jimmy do 2 hodin neozve, že od toho dává ruce pryč. 1, 2, 3, neozval se. Od té doby vůbec nic nevím a taky jsem to tak řekla a všichni jste prostě furt jeli pecky, bomby, stříkačky, že u mě. Chápete? Zveřejňovat adresu je šílený. Ano. Ano. No to jo. Teďko volal přítel Miruš, řekl, jestli není lepší sednout si na motorku a přijet sem a sama si to tady oblínu, protože moc dobře ví, kde chatu mám. Než i kdy mám být, místo, aby jsem někoho posílala. Hele, mně je to jedno, ale jak si může někdo dovolit rozdávat moji adresu zahrádky, kterou nikdo nevěděl? Dobrou noc. Takhle všechno elektroniku dám do pytlíku, ať přijede první člověk, dám mu klíče od bytu, ať dojede do bytu. Vole, jestli jste tak nedůvěřiví, tak až takhle se snížíme, že vám dáme veškerou elektroniku, počítače, ty vole telefony a můžete se jít kouknout do našeho bytu. Dáme vám adresu, dojedete si tam, zjistíte, že je tam jedině kočka. Kterou můžete dát teda najíst, já vám řeknu, že jsou kapsičky, no povídej. Ne, granule, kapsičky už nejsou. A pak přijedete zpátky, tady nám volížete obě dvě nohy každému minimálně 4x a pak potáhnete zpátky domů. Až takhle se snížíme. Kdo přijede první, bude frajer a ten mi lízat nohy nemusí. Miruna včera řekla, že tam někoho vyslala, no hrůza. A tohle vám přijde normální. A tak natočte chatu. Proč jako by měla natáčet chatu, ty vole? Z jakýho důvodu? Já už si mi teda natáčela dneska milionkrát. Nic má, máme tady hlavně jenom jedno světlo. Ježíš, už se rozdává i tvá adresa, ano. A když už sem někdo jede, ať mi kurva pomůže s tou zahrádkou. Ať to nedělám furt s vám, nebo s Míšou. Teď mě už to taky nebaví. Já se s ním na okýnka nechodila až ten poslední den, kdy on se furt připojoval, v tu sobotu, jestli to nepamatujete. To on chodil za tebou, hlavně, že ho vůbec nezajímáš. Ty pecky do vás jeli, protože na to v podstatě navedla Miruna, která vás do toho zatáhla na streamu. A odkud jste, že bych lidem dokázal, že to tak není? Benešovsko. Napiš tam moje telefonní číslo, ať mi zavolá, já mu klidně adresu. 739355042. Máte něco v lednici, já si to něco mám, jo? Vždycky, když sem někdo přijede, tak věřte tomu, že se o něj dobře postarám, co se týká jídla. Tenkrát jsme grilovali ještě asi v 1 ráno, ne? Nebo v kolik jsem asi v 1. Až do 3 jsem tady griloval. Věřím vám, odkud jste, Benešovskou. Je tam asi kus hovězího, no. Sraz u Michel. Můžete ke mně, pojďte všichni. Bude party, ale no. Já jsem chtěla udělat ten sraz. Já ho nakonec opravdu budu mít. Podně a výdle, ne? Šrek, to je jak u Šreku, ty vole. Budeš prdět do bahna? Ne, Kevin. Já, jo, nechápu, co se to tady děje, tyhle, co je to za dobu, proč se takhle lidi chovají, protože... Chtějí být zviditelnění. Nohy doufám, budou aspoň nic. Bude grilovačka, tak a přijedete teda někdo, mám už teda rozdělávat oheň, nebo jak? Adéla je v bazénu, tam by se schovala opravdu, protože je velký a je studená voda. Už to nepřáníte, hrabat se někomu v soukromí, co by vám měli co ukazovat, řekla, že tam není a není. Odvážný také číslo. Můj přítel se fakt ničeho nebojí. Hele, peníze a strach nikdy neměl, proto ho miluju. Bude party u Michel. Tak ale pojďte. Pojďte. Tak už jedem, šicí. Okamžitě. Odkud seš, Bory? A ty jsi až z Ostravy, ne? Nebo tam od někud? Ne, já jsem Teplicko. Teplic? Hele, my jsme projížděli Ústí. Kdy? No, když jsem byla v těch Drážďanech. No prosím, ty vole, to jedu, tak jdem, kočky mám ráda, jo, jmenuje se Marlin a je to pěkný zmrdík, kouše a škrábe, můžu přijet na dovolenou, sice se neznáme, ale nevadí, a party obnovíme, který zrušila, tak pojďme už.
dejte ty Adele alespoň najíst a otevřete v tom sklepě aspoň okénko. Tady na chatce máme takový malinký sklípek a není tam ani okno, ani dveře, takže pohoda. Tak mi to připomíná stehna. No, malinko. Míšo, a jak se vám tam líbí? Na Benešovsku je krásně. Hele, my máme chatičku na okraji jako lesa. Hned no, jakoby... Zálesáková. Čau, ahoj Peťu. Takže jako dobrý, akorát lidi si nevybíráš a lidi dementní najdeš všude. Takže nějak se s tím musíš smířit, ale už jsem se s tím naučila žít. Děkuji za růžit. Ach jo, tak daleko. Co mám číst, jako? Nemůžu číst. Flašku přivezu, já nepiju. Ahoj Peťunko. Adela je poslala Superstar. Já jsem byla i v Superstar, i ve výměně a i v prostřenu. Já jsem tři v jednom. Prosím. Takže děkuji, já nepotřebuji. Byla i v prostřenu, jo? Aha. Kde je Benešovsko? No. Benešovsko je u Benešova. Benešovsko je 20 kilometrů směrem po dálnici D1 na Brno, 20 kilometrů se sjezdu na Benešov. Je Benešov na D1, prostě na Brno. No nevím, uvidí se a pravda se ukáže. A jsem zervá, kolik lidí sklopí hlavu. Nikdo, Ilonko. Do Benešova jsem rok jezdil na chatu, bylo tam super. Tady do tý? Já tě podle mě viděli ten kraj v počasíčku. Co to napsal? Taky počasíčko, ale počasíčko si pamatuju, tam jsem nebyla. Tam jsem nebyla. A každý flehala, jestli někdo chcete přijet, tak klepejte čelem. Nemyslete si, že já teď pojedu do non-stop někam Teska, tam k Praze, abych tam koupila jako ty, jo? Jak se to říká? Stejky. Ale já tady mám maximálně na karbonátky. Nevíme, co je s Adélkou. Nevíme. Nevím. Mám segru ve Voticích, to je asi kousek. Hele, mamko, mám Votice od svého bydliště asi 10 kilometrů. A muškyta vku. Když bylo počasíčko, tak bylo myšel tak 10 let. No to asi ne. Já nevím, kdy bylo počasíčko. Mně je 40. Možná na to nevypadám třeba teď jako. No, tak ale... to bylo 10. To ti bylo víc. Takže už bych byla v tom počasíčku. Mario, víš, že skončí v ČB? Víš, tam byla někom v ČB, takže... Nebo kousek od ČB. Za chvíli bude mít Adelu doma, Mori. Už jí tam prý má pod stolem. No, už pod stolem, no, tady. To byla lofas, to si napsal ty s ním počasíčkem, ať zabiju. Tak to ne, no. Máte o ní strach, nebo víte, co s ní je? Ne strach, spíš je mi to líto, celá tahle situace. Jako strach. Nemyslím si, že by ji úplně někdo jakoby mlátil nebo něco, to ne, ale spíš ji využívá. No, slyším tě. Jako ne, to je... No, Miroslava Ježíru. Co? Mám ségru ve Voticích, to je asi kousek. Asi já vezmu Adélku k sobě. Dejte mi, budeme BFF. Tak to no, je jako víc, jo, tohle. Ale jako tady píšete, nebo psali jste tady, že chtěli jste, nebo chtěli jsme, já nevím, já teda třeba ne, sundat jakoby Adélku ze sociálních sítí, jo, ale zase záleží, jakým způsobem, jo. Tohle mi nepřijde jako normální způsob sundat, nebo vyndat vole Adélku ze sociálních sítí, prostě. Ale to ty nechceš, víš, to ty nechceš diskutovat. A tam je ten problém. Pojď sem, prosím tě. To je jak u nás, ano. Co se bojí, má Michel Adelu sebe, nemá? Nemá. Ale z jakého čísla? Ty jsi si blokla a ona se klela na děti, že ti nelže, proč by ti lhala kvůli nějaký Adele? Ty jsi brčala, že jsem se s tebou rozešel? To není pravda.
To není pravda, já jsem brečela, že jsme se pohádali. Že jsme se pohádali, podle Adele. Ne, že jsme se rozešli, že jsme se pohádali. Já ti klidně ten záznam můžu ukázat. Ale jakou možnost, když jsi zablokovala? Nemá vůbec žádnou. Ale žádnou. Už v neděli mi nevěřila. Co? Mně to přijde přehnané zničit a využít a zachází to moc daleko, přesně tak. Michala trochu vypadá jako Emanuela. Kdo je Emanuela? Ale to já nevím, že ti někdo psal, že máš chcípnout. Ty jsi viděla, že jí někdo psal, ať chcípne celá jí rodina, ať chcípne ona? Ne. Já jsem byla blokovaná. Že byla u ní na streamu, že tě taky potřebovala. Já jsem jí psala soukromně zprávu, proč pláče, a ona si to ani nepřečetla. Prejti, počkej, tak já jsem tlumočník teď. No, protože Míša nemá jiný číslo. Ne, a nemám. A si nezablokovala. Děkuji za klobouk. Co blázníš? Moc dlouhý na A číslo, vše podstatné bylo. A fotku tam furt máš na WhatsAppu? Vysvětli mi prosím vaše vztahy s Adélou, proč jste do toho zapojili. Žádný vztahy spolu nemáme. Ale Mirko, ale řekni... A já jsem neplakala, řekni, kdy já jsem brečela. Míša brečí taky furt, ale řekni mi jednu věc. Proč by Míša ti měla takhle... Byš si teda jinam. Když jsi nevěřila, ona se klela na děti. Už v neděli. Neklela se si na děti? Jo, psala jsem jí to, ať se koukne. Psala, máš se kouknout do zprávy. Ano, šlo o hádku, že to vypadlo, až se rozejdete. A jde Jimmy do píči, co on říká na tom streamu, že vůbec neví, co jste měli s námi. Dej píši, vole, když s náma mluvil. Máme Adelu od 29 do 31. Prosím, tak vidíte, i Miruš věří tomu, že jsem za malíček s Jimmym, ty vole. Byl tenkrát takový erotický seriál. Ale jsi ti to napsala, to stejně, jako ty jsi řekla, že máš u sebe Rika, ježišmarja. To bylo to nakonec se zase všichni rozhádají, půjdu proti sobě, já ne. Pošlu ten screen teda, kde se tím, Míša, pošle mi ten screen, kde se... Já se nebudu nikde nikomu, má mu všechno. Ještě mi napsala dost jasně, že to byla jenom hra z její strany na mě, jak zareaguju. Tak ať si to přečte. Já už nic psát nebudu. Ne, nepiš. Pomalu, ať nepustí ke slovu. Je to zbytečný. To nemá smysl. Já jsem nic neudělala, Kubo. Já jsem do prdele nic neudělala. Já vím, že ne. No. Však si to napsala. Kleju se ti na děti, ty no. Že tady není. Na Kevina jsem napsala. Nebo na Kevina, to je jedno, to je dítě. Prostě. A tohle z toho mi přijde fakt jako přehnaný. A aby někdo rozdával moji adresu za rady, ty vole. To je taky přehnaný. Nic jsme neudělali, ty vole. Já nevím, proč ona je tak paličatá. Prej si s Jimem za malíček. No jasně. Ať přijde ten zmrt kurvený. Dej mi Míša číslo. Já ho nemám. Jo, mám vlastně. Máš, co bys ho nemělo. Máte prosím vás někdo Jimmyho nový číslo? Protože on má prý nový. A to já nemám. Já ti přísám, já ho zlomím. Jde Mirušku. To ona nepřijde. No včera tady byla, no, Miruška. No. Ať přijde na to okno taky. Kdo stěhoval Adélu, bola tam blondína. Celá Michela. No tak to si děláte prdel? To si děláte úplně prdel? Taká blondýna. Kubo, uklidni se. No já se, nemůžeš se mu Martine divit, protože my jsme fakt nic neudělali, jo? A ten Jimmy furt mele... A Jimmy mele sračky, úplně zbytečnosti, tak jako. Už to neřeš, já jsem nic neudělala, už to neřeš. Prosím tě, neřeš to, Kubo. Ona mi zavolala. Tak už to neřeš. Nemá to cenu řešit takhle, jako by to... Ne, no. Ano, ta Merona říkala, že jste byli tři a že ty a Jimmy jste se domluvili za jíma zádama. Není to pravda, je to její konspirační teorie v hlavě. Já jsem plakala i v těch Drážďanech, proto jsme se tam zhádali s Jakubem, že to vypadalo, že včera jsme opravdu od sebe odešli. Jakub tady sedí, může vám to potvrdit. Opravdu jsme se zhádali, protože já jsem neustále byla na telefonu, místo aby jsem si užívala s rodinou, tak jsem řešila
Adélu, že ji nemám u sebe. To je kravina, se klejt kamarádce, ty vole, jo. Přísahám ti, ty vole, není tady. Si kamarádka, stačí to říct jednou, není tady a je to. Díme je blázen, přesně tak. To může kluci takovýhle ne, problémy nemají. Holky mají něco mezi sebou. Ano, to je kastol video na YouTube, nechápu. To je dobře, že jsi svá. Zdravíme strážce internetu, budete na prvně, čti YouTube. Však si sama tu adresu dobrovolně chtěla dát. Ano, kdo jí bude chtít, ale já jsem jí chtěla dát. Nikdo nemá oprávnění z vás, abyste dával můj adresu. To je jako já. Ale by věděla, komu jí dává, víš? Zahrádkářská kolonie, čtyřkoli, chata číslo 8. Čtyřkoli? Ty jsi někde tady? Chata číslo 8. Jo, zavolejte mu. Já nemám číslo, vy jste hlavně Miruně vyhněte obloukem. Je to zlo, ví, že to poslala a háže vinu na vás. Volejte Anděle, však to zvedne on. Anděle? Adéle, to už jsme zkoušeli. Neměla brýle, ježiš, tady budou lítat facky. Jo, no, zavolejte Adéle. Dej to nezvedá. Věřím ti, Miško, děku, Petí. To čo je za piči? To čo je za piči? Hm? Je to nedorozumění. Je to nedorozumění jako prase. Ale já už se nebudu obhajovat. Já už jsem to tady řekla milionkrát. Ale proč bys měl? No tak proč jí to obhajuješ? Už to nedělej. Já nebudu dělat screeny, že jsem se dušovala na svoje vlastní dítě. Já to dělat už nebudu. Já jsem neudělala chybu, já jsem jí nelhala a pokud ona si to myslí, tak v tom případě nechápu. No, nemá to cenu. Ale ne. Jsme to sdílili tým Miru, už si nepřijde, tak to. Ukončíme a půjdeme spát. Podle mě už v léčebně není, v léčebně. Tak se říkala na streamu, že Adela pohlídá děti, bože, to už nechci vůbec řešit. To je zbytečný. Jako Jimmy tohleto posral, teď se směje úplně všem a nejvíce směje lidem, který tomu věří, že u mě je. No jasný. Myško, už se neobhajuj, přijdou na to lidi sami. Kamčo, přesně tak, amen. Přijdete si na to sami a jsem zvědavá, kdo fakt pak přijdete a řeknete, jo, a když tak mám ráda růže, jo, ale ty teďko ožilím a byla bych ráda, kdybyste mi třeba přivezli trávu. Tráva na setí je strašně drahá a já potřebuju tady vysejt všude trávu a mám to fakt velký, ten pozemek. Ne, tohle to nemůže jako skončit dobře. Tohle skončí to jako blbě. No to je jasný. A i křivé obvinění je trestný čin. Přesně tak. U mě se včera úplně nesmál. Kdo? Jimmyček? Tak ať přijde sem Jimmyček. 23 cm kreten. Já už mám plný zuby. Jenom kvůli němu je tato ta bída vůči mně. Jenom kvůli němu. A on se směje jak debílek. On se směje za rohem. Ale já vám říkám, i kdybych si tam měla dojet sama za ním, tak Jakub ho vytahá za jeho ouška a udělá z ní trpaslíka. Jak je malej, bude ještě menší. Trávu jako na trávník nebo na hulení. Já prostě nás nekouřím, nepiju, ani nehulím. Ani marihuánu si nepíchám. Marihuánu? Co tady, počkej, René vydal teď video na TikTok? V tou Adelou ne, vy smáte v posteli. Taky nejsem slušný. Nebudu to vůbec ani číst. To jsme zkoušeli. To nemá cenu zavolat, protože to stejně tak jako pokud má telefon Jimmy, tak jako... Já myslím, že já nekouřím. Ukažte tu Adela, musím jí spát. Miško, zdravím, co se děje. Pořád dokola, Danielko. Oni je před časem s tím fotbalovým balónem, mě chtěli zničit a teď si se rozhodli. Zapomněl jsem tam čárku. Míša jenom pofetovává. Michel má s fackama v praxi. No mám, vy jste viděli 40 minut záznamu z 8 očí 10-minutovýho, kdy, no jo, že jsem dala svýmu příteli nebo manželovi tenkrát facku při 8 očích a už jste z toho udělali, že jsem nejhorší ženská na světě. Nejhorší ženská, která živila 7 let svýho manžela. Taková já jsem. Miško, já se podívám. Pokusí se dát toho, tak on bude mať velký problém, keď ať už to urobí. Ježíš, už zase mluvím slovensky, nemáš to dát, promiň.
No to musíte vidět toho Rendu. A co s ním je? Dobrou. Fiku. Michalko, nenervuj se, že tady zdravíčko. Že prej vydal nějaký video, nebo co? Mikon. René dal video, že Jimmy má vrátit Adélku. Prosím, tak to jo. Tak tohle už je silný, to už je silný. Ty píčo. Paní Sirotko, to byla kapacita, děkuji. A teď by si zvívala sama Tadelu, je pravda, že s Machem měla Míša pravdu? S jakým Machem? Jako s Lucí? Ahoj všem. Děkuju. Miško, pust si toho Reného, vydal video, že má vrátit Tadelku, jako fakt. Ale to nechci. Já to fakt nechci ani vidět, já jenom chci, aby už Adéla byla někde na světě, už konečně, a prostě všude řekla, já jsem ale u Michelle nikdy nebyla, huhu, já jsem prostě celou dobu tady, huhu, a já pak řeknu na všechny fuck off, tady to máte vy, huhu, přizvěte Reného, a René nepřišel. Jako, jak vrátit... No, my jsme to sdělali kolikrát. Ježíš, člověk neví, kde má být. Jak to? Ježíš, člověk neví, kde má být. To je nix. Protože asi všude všeho. Kamilka. Ve videu prosí René Jimmyho, aby vrátil Adélu. Hele, tohle už mi ale smrdí tím, že ten René o tom fakt tak asi jako tak věděl a že se fakt domluvili, mě už to fakt taky jako... Víš co? Jako taky mi to trošku smrdí, no. No a ne. Prostě podle toho, co říká René, tak Jimmy Adélku unesl a mají vrátit do... Ty krásu, to je zvrácený. Jako s tím unesením nevěsty? Já nevím, miláčku, ale tohle už je fakt zvrácený. Tak to je síla, neřešte výměnu manželek. Tak je žena a chlap nic, tak mu dala přesně. Víš co, Ilonko, tam to bylo prostě úplně o ničem jiným, jako nevíte u žádný rodiny, co se děje za zavřenýma dveřma, tak neposuzujte prostě. Ahojky, Ilonko. Co prostě říká, teď Míša má hlavu a patu a sledují delší dobu. Děkuji. Adéla mi psala, že máte v tom sklepě trochu průvan. To by odpovídalo. Přijde, vole, teď jsem řekla, že by to odpovídalo a teď všichni řeknou, vidíš to a je tam. Ježíš, oni tvrdí, že máte u sebe Adélu. Jo, Dani. Monkey D. Ale proč zase někdo, Ondy, uživatel Ondy Mikula, někomu poslal TikTok Universe. Ondy, proč nepřijdeš sem a nepošleš ho nám? Hezký večer i tobě. Další. Ne, počkej, Ondy Mikula dostal. To bylo opačně, Ondy Mikula dostal. Já ne, já nemám stream. Já nemám stream. A jak se tomu říká, když ty nemáš stream, mám on jo. Já jsem jenom na okně. Hele, Ondy ho dostal ten univerz. I když pořád doufám, že je to Kazma. Kamil to opravdu není. Musím říct, že René super video. Ano, Lucí tam si mi odpovídala pravdu a všechno na rovinu. Aha, přečít si to, třeba ti to pomůže. A ty jsi mi psala na TikToku? Nebo? Hele, Rindo, jsme to sdíleli několikrát, nepřišel, tak jako. Ještě budeme koukat, až si rozvíme pravdu. Už nepřijde. Tam jsem to u ní právě neviděla. Vy to tak máte zapotřebí. No, asi, Danielko, hele, ze svojí epilepsií, rakovinou, se svýma pětma dětma, s tím, co všechno mám, si myslím, že tohle, to, co se teď děje, opravdu nemám zapotřebí. Vy taky nevíte, co je u Jimmyho za zavřenýma dveřma, třeba se zrovna s Adél muchluje, tak ať se klidně muchlujou, ať mu třeba vytvoří těch 23, ale prosím vás, ať už teda řeknou, že tam je a ať jí ukáže real a prostě opravdu jako přes její telefon, ať ho ona drží, myslím ten telefon a prostě fakt jako. Sledovala jsem tuhle debatu schválně déle a nemám pochyb, že by byla Adéla u Míši. Děkuji. Každý má doma v kredenci a jenom Morí má pod stolem. Já ji mám pod stolem, ano, přesně.
Co když Jimmy miluje Adélu? To by už je fakt přestřel. Jo jo. Hele, to nic, to já pádím, je to furt dokola. Já vám říkám, já už taky jdu. Už taky že jdu. Doufám, že opravdu až zjistíte, tak jsem, že doufám, že fakt přijdete a pak řeknete, že jste udělali chybu. Měj se hezky, Mori, děkuju za pozvání a děkuju moc. Já ti taky děkuju, že jsi přišla na okno, trošku nám to tady vysvětlila, osvětlila, ukázala si, jak dlouho tady byla přes hodinu, že Adélka se tam neocitla na videjku. Vysílání, takže u tebe ne, hele, dělám si stranu. Ale... Děkuji ti to, pozdravujeme muže a buďte v klidu. Mějte se hezky a dobrou noc, krásný sny všem, papa. Čauky, čauky, dobrou. Ale lidičky taky, mějte se krásně, přeji hezky, hezkou dobrou noc, děkuju za sledování. A mějte se hezky, papa. Dobrou noc, papa. Pa.